Dámy a pánové, já vás vítám u videa ze hry Payday 3. Aktuálně na Steamu byla možnost získat přístup do beta verze. Jsem rád, že se mi to povedlo, dostal jsem přístup na beta verzi a samozřejmě jsem se na ní s velkou radostí podíval. Bude to stát za to, nebo to bude propadák? To nechám na každém. Samostatně, samozřejmě, uvidí se časem, jak se to rozjede. Aktuálně máme dostupný pouze jeden jediný heist, takže se podíváme, jak to bude vypadat, co se týče nastavení, loadoutu, co je ten vendor a co všechno tu je, takže pojďme na to. Samozřejmě nesmí chybět masky, aktuálně jsou za dolarky, které uvidíme, jak rychle půjdou vydělat. Ve dvojce to nebylo zas tak složité. Dále zde broker, můžeme si vybrat levnější, střední cena, dražší. Mělo by to jít stakovat. Settings. Základy, co tu jsou. Rozlišení, detaily, co všechno jde nastavit. Titulky, ano, ne, FPS count, nějaký další drobnosti. Master volume určitě půjde dolů, i z music a spol. Vidíme, dá se to posunovat čipkama. Bohužel, nelze kliknout a zadat číslem, kolik bychom rádi. Bohužel se to musí posunovat čipkama, což je škoda. Myší to není až tak přesné. Rád bych si zadal číselně tu hodnotu volume, ale bohužel naštěstí tou šipkou není to asi tak složité. Controls nechám. Chat. Zkusíme to nechat zavřené, uvidíme, co tam bude. Crossplay necháme zapnutý. Samozřejmě gamepad nemůže chybět. Loadouty. Masky. Zbraně. Měna. Všechno je. Můžu změnit loadout. Já nemůžu, protože nemám žádnou jinou zbraň koupenou. A jo, jdeme na to. Haste. Join haste. Aktuálně dostupný maximálně overkill. Dobře, ale dáme si to na normál. Se podíváme, jak to tam bude vypadat. Maximálně hodíme bága s granátem dohromady. Vidím, že hoši mají jiný outfit, jinou masku. Takže je možné, že RNG každý dostane něco předvolený a bude to tam. Jako reálně... Dokonce to i psalo, že hra neodpovídá. Nevypadalo to, že by se načítala.
ale nějakým stylem se načítala, takže OK. The bank's vault is brimming with cash, waiting to be transported out of there. More guards than usual patrolling the building. Stay sharp. Jo. Otočka by šla, ale tam ten místní zásek, docela divný. Ty zášku by se mi nelíbí. Využití grafiky 75% na ultra. A dělá to záškuby? To mi přijde divné. Jo. Tady ty záseky. What the f? Excuse me, what? We need to get past that gate in front of the vault. The security gate's door is magnetically sealed. You need to take out the power before you can disable the lock. Find the circuit breaker connected to it. Je fajn, že to nemá prezentovat finální verzi hry, ale jako tady ty záseky jsou docela divné. Guard suspicious. Telefon. Haló, je tu někdo? A. Ty kráso, tady jich je, ale... Dobře. Oh my god. To vypadá, že borci chtěli jedna stealth, ale... Jak moc se jim to povede? Uvidíme. Tady jsou všude samé kamery. F close. Aha. Looks like you're gonna need a red key card to get into the power room. Should be one around here somewhere. Vzít lidský štít. To je novinka. Papíry, sneaky peeky. Jinak ano, granáty jsou na Gčku. To je v pohodě. Break the safe. Jo, takhle. Chápu, chápu. Takže dobrý, jakmile se začne třepat. Je to zelený. A může mi to zrušit odemčený. A musím to chvíli nechat. A ono to samo ze zelená. To je zajímavá funkce.
Tak dávaj prašule ve voxy, vítej. Go. Pocenty zmrdě. Oh no no. Ty zmrdí. Pojď sem, čuzo. OK. Bye bye, good night, bitches. Jako trochu se mi nelíbí ty mírné záseky. Bengoš. No, zatím vypadá to krutě. Až na ty mírné záškuby. Jako vzít si rukojmí před sebe. Jo, ono mi to dokonce ukáže, kam to mám donést. Kam mám prásknout ten termite? Oj. A? Tyva, či se to tam háže? Kvečkem. Může být. Můžeme nice taktický reload jeden v komeře. Dobrý detail, ano, aktivace. OK. Ty kamery jsou fajn. Doplnění munice. Psych. OK. Mí lajky. Trošku mi tu chybí skluz, ale dá se to přežít bez skluzu. Jasný, chce to klasicky. Anglickou klávesnici. Jako ammo boxy nechápu proč. Proč je to v podobě ammo boxu, ale okej. Okay.
plus by tu měl být. A. Tak sklus je, ale dělá se echt blbě. Když má člověk na shiftu, že shift musí držet, aby sprintoval. A k držícímu shiftu ještě sklouznout kontrolem. Auaj. Jako, to je vytáhnout palec od mezerníku a slidnout. To je dost nematerný, no. Taser. Není moc poznat. Že to je taser a neobyčejný fízl, ale dobrý. Ale tu pě stojí za zdi furt, no. Loot vault. Tak pojďme si pro ten šťavnatej goodies. Díra. Vypadá ještě v laze. Okay. Zajímavý styl lockpickingu. Ale věřím, že to bude ještě zrychlit. Dobrý efekt. Ale přijde mi to dobře jednodušší. Jedeš od těch peněz? Normálně bengoš čurka jedna z prsta. Jsem mu ustřelil palici? Ne. Hlavně jak si nevšímám, z čeho se mi doplňují ty vesty. Co málo se obnoví. OK, au, au. Pohyblivost dobrá. Cloakera bez smoku. Oh,
Okej. Okay. Žere to munice a munice. Tak co neřádí? Přímo pod nosem. Zmrde! Policejní brutalita! O, armory! Je full ammo. Good. Někdo musí mít armor back, jinak si to nedoplním. OK. Armor by měl být na dílky, doplňuje si jednotlivé dílky zbroje. Vypadá to částečně auto heal. Když ta část zbroje není úplně v hajzlu. Zatím můžu říct, ano, líbí se mi to, ale půjdu se podívat do grafiky, co tam dělá bordel, protože ty mikrozáškoby se mi strašně nelíbily. Netuším, proč tam jsou, grafika využita normálně, ta problém nemá, ale co to tam může dělat za blbosti? Jo, jasný, je to beta, ale stejně. Motion blur dáme pryč, hele, ho. Motion blur, to je kapitola sama o sobě, ale tady Deep of Field, dokonce se to mění u toho auta, sledujte, vidíte, rozmazaný, normální, je to hezký, že to ukáže, takže super, a já ho nechám asi vypnutý, protože jestli je to to, co tam dělá ten problém, low, nic. Mezi medium a high vidět není. Ultra good. Motion blur si vypnu a ten deep. Ale já ho nechám zapnutý. Vypnu jenom motion blur. Nepoužívám ho prakticky ve hrách. Je možný, že to dělá on. Ten problém uvidíme. Další hru. Jukneme na loadout. Co všechno se tam dá teďka nově, když máme nějaké ty peníze nabrat. Classic, tactical, levely. Na levely zbraní jak u Call of Duty. Tady ty úpravy mi přijdou, barrel extension. Jo, můžu koupit něco, ale... Je mi jasný, že to tam bude snad víc, než to, co tam je teď. Vertical grip.
odemčení dalšího slotu. Ale zkusíme odemknout, ano. Jo, jede to dolů. A uděláme si nějakou customizaci. Level 3. Bara zatím nic, grip nic. Škoda. Tím maximum pistole. Jiné masky i barvičky. Unlock level 3. To by mě zajímalo, co to je. Encrypt currency inside crime net. Klidně si vezmu dva. Krát nevidím, že by to dělalo něco echtovního. Zbraně až podle levelu. Větší zásobníky, sajty na pistoli. Grip. Ale jo, dáme tam dřevěný. Už mám overkill gunu. Light, medium, standard. Deploy, ammo, medic, sentry, armor, back, jasný. Flash, throwing knife, granáty. Tool s mikrokem, infrasonická mina, ECM jammer. Přišel 20, skilly. Jako všechny zajisté zajímají i skilly. Takže... máme tady nějaký research. Move. Medic. Ammo. Mover. Infiltrátor. Tank. No, pojedu asi postupně. Takže medic. A speciálka. Ammo specialista. Pláty. OK. Rychlejší odemykání. Nožík. Lepší regenerace, no jo, tank. Můj strom. Extra pláty. Krát je to pomalý, jo. Last man standing. Immunity. Co tu máme dál? Sharpshooter. Demolice. Kukr. Uvaříme si nějakou mňamku. Enforce. Lepší reloady. Manipulátor. Jasně. Řvát na ně. Stockholmský syndrom, nesmí chybět. Master Trader.
Inženýr, jak lidí to je? Dost ještě. Inženýr, turety, cooling systém, detonace, turetky, dual sentry. To nevypadá zle. Gunslinger, klasika. Ten nesmí snad žádný hře chybět. Grifter, kamery, nevidí. Hacker. Taktik. A poslední. CQC specialist. Takedown. OK. Každopádně aktuálně equip a nequipped, nemůžu researchnout. Research marker. Dobře, jak se k ním přidává? Medicamo, mover. Zamčený. Mě to nikam nepustí dál. A? Jo, protože nemám skilly. Chápu. A můžu vybrat za 4 skilly. Takže ani nevybírám celý, ale jenom něco z toho. Po výzkumu. Ale dívám se, jakým stylem to vyzkoumat, jako to chápu, ale nikde nevidím, že bych měl někde ty body do. Jdem si zkusit další. Overkill weapon je speciálka, kromě granátometu ve full game mají být i 50 cal, puška a podobné věci. Plamenomet by se mi líbil. A vidím, jiná postava, jiná maska. Se to zmiňoval, aniž bych to kupoval. 4 pasivní perky, to zní dobře, už to nebude o buildech, ale o skillu. Ano, tady Blackbox má teďka ten skin, co jsem měl před chvilkou. Já mám jiný, takže well, good. Ale aktuálně všichni z PC. Jaké mám dojmy? Trochu mě děsí tady, jak kdyby to rádoby vymrznutí hry, kdy všechno přestane cokoliv dělat, hra přestane víceméně zabírat grafiku, procesor, cokoliv. Tváří se to jako, že ta hra crashla, protože prostě neodpovídá. Reálně se načte. Nějak, nevím, čím, když, jo, nežere nic. Nebo jestli to čeká na konektivitu, na ostatní, a je to načne tak rychle, hele, je to možný. Jako, líbí se mi, že ta hra po spuštění se zapne rychle. Rychle se načítá.
Ta grafika mi přijde málo ostrá, nevím proč, vypl jsem si motion blur, jestli je to ono, případně ještě vypnu jednu věc, jako na ultra detaily, no jako není úplně bůhví jaká hitparada, ty světla odlesky jsou fajn, ale o té grafice to až tak není, není to hra, kde čumíme na krajinky a okolí. Takže tam je to asi docela jedno. Push button? Zajímavý. A docela mě tady děsí tady ty záškuby. Že nic, všechno v pohodě. A začnu tady něco dělat, třeba sprintovat. A teď to nedělá, zajímavé. Activate lure. Nějaká lurka tam je, ti už jsou na střeše. Zajímalo by mě upřímně, kam tam vylezli. Kam až můžu odejít? Jasně, takhle mi ukazuje, že jsem mimo. Ten prošel spodem. A je tam v chillu. Damn. Game is quite nice. Oh, okay. Zemi, pizdo! Nemám pouta, takže... Nemám možnost. Dobře. Fajn, granát! Pochopili. Okay, obtížnější zámek. Bugla se mi postava v židli a... Nerozbitný monitor. Okej, no. Nic. Kaš. Skočil na granát. A nevím, jestli to bylo schválně, nebo to byla jenom mechanika. Že uskakoval výtahu. To by bylo. Mě tady ještě můj napálí. Vy. Zabijte si ženskou sami.
Došla mi munice do pistole. OK. Jak ti nám dávat mi na bradavky, Taser, ty jsme tak. F-Larmer, no, zatím děkuji. Tak, buď najít kartu, anebo termit. Podpálit podlahu, termit. Dávaj. Ale teďka se mi to už tolik nezaškubává, což je zajímavé. První hra podsukávala víc a to jsem měl zaplý motion blur. Motion blur jsem vypl. A vypadá to schůdněji. Dobré efekty. Další věc, ukaž. It's so much better. Au, dobře. Funguje to líp, než jsem čekal. Co myš? Jo, mám dvě a nemůžu je sebrat zpátky. OK. Ty skluzy, to prostě to kraučnutí bude chtít přebindovat. Já nevím, třeba na F-ko prostě, jo. Mně osobně kraučnutí vyhovuje na kontrolu. Ale pokud se mám shiftem jako rozběhnout, běžet držením shiftu a ještě máčknout kontrol, no tak to je docela trošku krkolomnější. Ale OK. Check him off. Co tu máme? Fine. Dallas se tu rozjebal. Tak on měl jsem chuť ostřelit do vajec spíš, no ale okej. Tak, kudy se leze nahoru? Kde byly doprčit ty schody? A, tady. Ne. Jo, tady. Doprčit, slepě jak patrona chodím okolo.
Burn, baby, burn. Jo, to už zase jede, nebo ještě furt to jede. Naštěstí termitu je voda u prdele. Tady, u termitu. Kaž kamera. Dobrý efekt. Jo, s výskokem se dá rychleji sklouznout lehčeji. A do prci, sniper. Snipa? Dobře, na autě puknou světla okna. Prčic. Tak mi granát. Konečně se poučili. Víc než 5 zásobníků kvéru, ano. Desítka je fajn. Tak jo, jdem dovnitř. Tak pojďme, ne vedle. Jo tak. Good. Já vím, vejdy, že mám hoxnané Jíra. Ale Jíro je prostě kultovní postavička. To je dobrá změna, kurva. Aha, dobrý, no. To je dobrá mechanika. Nemáš prachy zadarmo. Dobrý ojeb. Okay. Takže bankovní lupiči, bacha na tyhle srandy. Já si myslím, že to je taky hodně příjemná změna. Jo, on uskakuje od granátu. OK. Kurva, kde to masí?
Skywalker. Dobrý, dobrý. Jak to vidím, jestli do toho půjdu? Day one? Ale nevím. Uvidíme. Je to dost možný. Co je to zetko? Ty vole. Svině fízlovský. No jistě. Kdo jiný než tenhle zmrt. Jo, oni berou aj tady ty smrdlavič. No tak jo, no. Ale je dobrý, nikdo tě neujebe. Já si to můžu zavolat, aha. Dobrý, nabíjení. A můžu zebrat i many. Perfekt. Tak ty mudry jsme tam mohli nechat, ale... No už se sničuje tak pořádně. Můžu do dodávky? Nemůžu. Ve dvojce jsem mohl vylíst do dodávky. Tady ne. A je to tam, dámy a pánové, Payday 3 beta. Doufám, že se vám taková prezentace líbila, jak to zhruba bude vypadat. Snažil jsem se to teďka udělat jiný než v prvním průchodu, takže i nějaké ty lehačky a podobně. Trochu jiný přístup. Jo, bude to zábava. To můžu říct za sebe. Takže děkuji za zhlédnutí videa, doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.